Zdravím všechny tankisty u dalšího videa ze hry World of Tanks. Určitě už jste slyšeli o halloweenské akci, která se nám pomalu blíží do hry. Halloween 2020. Mega propracovaná akce na World of Tanks. Dokonce i s příběhem. A evidentně s mega hustou atmosférou, kterou se snaží kolem toho vytvořit. A řekl bych, že velmi úspěšně. Ovšem po nové verzi 1.10.1 je už jasný, že zlo se opravdu probouzí. No, ovšem, počkat, abych jako tak úplně, jo, neskákal z jednoho místa na druhý. Pojďme to vzít tak nějak postupně, o čem vlastně chci dneska mluvit. Ano, bude se to týkat Halloweenu. Bude se to týkat něčeho velmi zajímavého, o čem jsem teda ještě jako nikde nečetl, nikde jsem o tom neviděl informace, ale všiml jsem si to prostě sám v garáži a přijde mi to fakt divný. Možná, že už víte i o tom, že vlastně mám koupený speciální 3D styly pro Pantera 2 E50 a E50M. Pokud mě sledujete pravidelně, určitě to víte, protože minule, když se ten Halloween nepovedl, když chystali tu akci, která jako je bude tečka, takže jo, minulý rok se to prostě nepovedlo, ta akce nakonec nebyla, ale dali do prodeje 3 speciální 3D styly na právě Pantera 2, E50 a E50M. Ty 3D styly jsme se tady dokonce už ukazovali. Byly mega moc drahý, ale vypadají mega hustě. Ovšem, když se na ně podíváme dneska, tak opravdu pocítíme, že zlo se probouzí. A to hodně rychle, protože pokud si rozklikneme Panther 2, kde ten 3D styl mám, tak se stane přesně tohle. Ano, ty světýlka tady se nám tak nějak rozsvítily z ničeho nic. A ta hmota vypadá fakt dost divně, navíc z toho vychází nějaký oheň nebo co to je. Ty 3D styly se normálně probudily, podívejte se na to. Tohle doteď vůbec nedělali, takhle to nesvítilo a z té hmoty nevycházelo to, co z ní teďka vychází. Takže ty 3D styly se nějakým způsobem změnily. Zároveň, když se podíváme jakoby na vnější vzhled toho tanku, tak ten 3D styl najednou je napsaný azbukou a je to Revenant MK2. Ten 3D styl se už předtím jmenoval Revenant, jo, akorát, že to nebylo napsaný úplně tou azbukou, takže je to takový zvláštní. Přijde mi trošku, jako kdyby ve VGčku zapomněli na to, že ty 3D styly jsou ve hře a že byly dostupný. Oni teda byli na prodej pouze jednou jedinkrát a ty 3D styly stály skoro 1000 korun. Takže jako, jo, vypadá to, že na ně fakt zapomněli a to, co se nám tady děje, je poměrně zvláštní. Víte, jako vypadá to fakt mega hustě, ale myslím si, že teďka už máme přesnou podobu našich nepřátel v Mirny 13, že ano, přesně takhle budou vypadat, takhle hustě. A když si domyslíme, že asi v tom městě bude celkem tma, bude tam mlha, bude tam celkem strašidelná atmosféra, tak já si myslím, že tyhle světla na tom Pantherovi E50 nebo E50MC budou dodávat docela dost na té atmosféře a že to bude vypadat fakt mega luxusně. Můžeme se na to podívat i na té E50, třeba že to tady je, s tím, že opět, když se podíváme na tu hmotu, tak to tak jakoby divně prostě, jo, nevím, co to je, jestli to jako hoří, něco z toho prostě vychází, jo, takový zvláštní prostě věci, nevím, jak to úplně popsat. Můžeme se na to podívat ještě na 10, samozřejmě, tam je to úplně stejný, tam se taky rozsvítily najednou ty světla od nové verze, jo, to přišlo až s novou verzí, do té doby to rozsvícení nebylo. A když se to takhle přiblížíme, tak tam prostě můžeme vidět, že je to takový zvláštní opět. No a já jsem se rozhodl, že by možná bylo zajímavý s tím zkusit i nějakou tu bitvu, protože jak tohle to vypadá ve hře přímo, když s tím pojedeme? Fakt nevím. A přemýšlím teda, proč se tohle to stalo a co se vlastně děje. Protože ty 3D styly teďka vypadají o dost hustějc, než vypadaly doteď. Je jasný, že teda takhle budou vypadat naši nepřátelé v tom speciálním halloweenském modu. Ale jako, jo, to fakt vypadá mega hustě, mega strašidelně, takže já se na to těším a jsem zvědav teda, co to bude dělat v normální bitvě, jestli to taky tak bude svítit, ale mělo by, že jo? No, možná to taky znamená, že ty 3D styly se vrátí do prodeje po velmi dlouhý době a asi snad teda, no, uvidíme za jakou cenu, že jo? Každopádně chci vidět, jak to vypadá v normální bitvě, proto si dneska jednu bitvu s tím zkusíme. Ne, ne! To je jako fakt, ono to takhle svítí prostě i v normální bitvě, jo. Tenhle ten 3D styl je teďka opravdu hustej. Mega hustej! Podívejte se na to. Myslím si, že spoluhráči musí být asi hodně překvapený, pokud mají zapnutý nehistorický úpravy. Protože ano, tenhle ten 3D styl je bohužel nehistorický. Z nějakého důvodu. Zkusíme si teda jednu bitvu s touhletou E50, s touhletou strašidelnou E50, se kterou se asi již brzy potkáme na bojišti. A nebude to úplně příjemný setkání.
Dobře, tohle bylo... Bylo to zvláštní. Bylo to takový zvláštní. Přišlo to jenom mně takový zvláštní? Asi to bylo jenom takový, že mi to tak přišlo. Možná nějaký lag nebo něco, nevím. Ale ta střela byla fakt divná. Každopádně zahrajem si tuhle tu bitvu se strašenou E50, která teďka opravdu začala být hustá, protože aby ten 3D styl prostě svítil, jo. To jako fakt u jinýho tanku nenajdete. To vám garantuju. Aspoň zatím teda, že jo. Třeba takhle budou vypadat i další 3D styl, že budou různě svítit. Teďka by se hodilo, aby ještě do hry přidali nějakou noční mapu a jezdit tam teda s tímhletím bude super. Zároveň vlastně testujeme to, jak tu E50 upravili, že jo, protože oni ji vylepšovali. Dost jako brutálně ji vylepšovali. No, dobře, tak ne úplně, ale prostě vylepšili, jo, to je hlavní. Dobře, možná, že ji vylepšili, ale na Chief Tain asi s ní fakt netroufnu. Takže jdeme hledat nějaký jiný nepřátelé. A jo, dostal jsem od Grillo za 700, to super. Tohle je fakt hustý, já to nemůžu přestat koukat, jak to vypadá suprově. Tohle ale tak suprový není, zase, ten nepřítel tam. Jinak jako já skutečně s E50 nemám moc nahráno, nemám tady ani žádnou super posádku, jo, takže budu rád, když tyhle bitvy aspoň něco nastřílíme, což už jsme nastříleli, takže už teďka jsem docela spokojený. Revenant MK2. Jinak, jaký jsou vaše teorie ohledně toho, proč ten 3D styl teďka změnil a proč najednou je to napsaný azbukou? Jestli máte nějaký zajímavý teorie, tak mě určitě napište do komentářů, protože i ta hmota začala být aktivní. Takže můžeme to vlastně vidět i teďka v té bitvě, jo? Že prostě z toho jde takovej černý prach, nebo co to je. Takže opravdu i ta hmota ožívá. No, co z toho bude? Uvidíme. Ale jsem si na 100% jistý, že to bude mega zajímavý. Další E50M-ko. A jestli nemá hustý 3D styl, tak bohužel nemůže patřit teďka do mojí... No... Vlastně, mohl bych udělat chatu, kdybychom třeba měli další tyhle ty tanky s touhletou kamufláží a měli bychom vlastně takovou chatu jakoby záporáků, že ano? Což se mi líbí, ale ta představa, takže... Pokud někdo z vás má tyhle ty 3D styly, napište mi. Možná bychom mohli dát nějakou... chatu z těch tanků, který jsou tvořený tou černou hmotou. Tak, jdeme asi zpátky na kopec, tak nějak to tady ještě dostřílíme. Je to 4-3, vypadá to, že bychom to snad mohli vyhrát. Celkově máme úplně úžasnou kontrolu nad tou mapou, takže nepřítel už se nemá moc kde schovávat a spousty dalších tanků rozstřílíme bez nějakého většího odporu, si myslím. Já bych ale rád pomohl tak nějak v tom městě, tam jsou teďka problémy. Tam bychom pomoct s kopcem mohli, že jo? Jak ta nová ikonka pro hity vypadá taky docela hustě. No, ale to hity nezachrání. Pořád je nemám rád. Tak, posvítíme si na naše nepřátelé, že jo? Teďka vlastně můžeme doslova si na ně posvítit. To je brutální tohleto. Ještě by mohli přijat, že bychom to mohli třeba vypínat a zapínat a bylo by to úplně super. Tohle je čisté zlo. Čisté zlo. Tohle obvykle říkám o Chieftainech, jo, ale tak teďka máme tohleto speciální maskování. Takže teďka my hrajeme za to zlo. Pěkný, pěkný, máme 2700 poškození, jako. To je pěkná bitva, jo. Na to, že po několika letech pravděpodobně dokonce moje první bitva s E50-kou. Tak co, spojenci, jdeme je podrážet? Se to na ně ještě trošku udeřit a máme to, ne? Máme už jenom 3 APCRka a potom budu muset nabít ty goldy, a který mám nějak moc totiž. Stejně tak, který mám nějak moc héček. Až zbytečně moc.
U takovýhleho tanku ty héčka nejsou potřeba zrovna často. Jasně, no tady pod námi je ten Super Conqueror. Pěkně, Artina. Dobrá rána, super. Revenant E50, no. Jsem zvědav, jestli tam opravdu budou tyhle ty tanky. Jako je jasný, že prostě v tom halloweenském modu budou takhle vyzdobený a minimálně Panther asi teda takhle i svítit bude, což bude hustý. Ale jestli tam budou i ty E50ky, no, jsem zvědav. Jsem opravdu hodně zvědavý, jak to bude vypadat. Dobře, pomůžeme s tím Chieftainem ve městě. Máme 3188 poškození, jako to je úplně nádherný. No dáme si ještě trošku víc, že jo, proč ne? To nakonec ještě E50ku oblíbím. Jako já jsem devítkou E50ku měl vždycky rád, ale ta desítka mi nikdy nepřišla nějak extra super, no. Ale asi na ní změním názor, jak to tak vypadá. Deset čest. Jako vítězství je to jasný. Jenom stačí prostě, aby spojenci teďka trošku vyjeli, ty co mají ještě víc HPK. Abychom to dorazili celý. No a já už musím nabít hity. Právě nám došly základní APCRka. Pozor, nerad bych dostal od Artiny. To by nás taky mohlo dorazit. Na druhou stranu to poškození tady dole je poměrně lákavý. Víte co, stejně to vyhraní, tak to risknem. Jo, tak to nebylo dobrý úplně, ale stejně jsem rád, že aspoň můžu tu E50ku vidět zničenou s tím 3D stylem. Ale hádám, že tady se už toho moc nemění. Dobře, tohle se mi úplně nepovedlo, ten sjezd dolů, ale hlavně, že je to vítězství, máme 3900 poškození, 1000 asistence, takže kromě toho, že jsme si ukázali tyhle ty nový strašáky v garáži, tak jsme si zahráli i krásnou bitvu s E50kou, což je fajn. Takže tolik teda ke speciálním 3D stylům, který se v tuhle chvíli změnili, to znamená, že se něco chystá, buď ty 3D styly teda budou přímo jakoby na těch tancích při tom halloweenském modu, což teda si myslím, že asi budou, a nebo se možná vrátí i do hry, uvidíme. Ode mě to z dnešního takového speciálního videa bude pomalu všechno. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že vám přišlo zajímavý. Protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte hodnotit palcem nahoru. Hoďte tam ten like. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohleto video můžete sdílet, a nebo se můžete připojit k našim členům, možná rovnou až k našim sponzorům, čímž mě mega podpoříte, a navíc si na vás rozhodně nepřijdou tyhle ty revenanti. Hlavně mi ale napište nějaký superový komentáře a napište mi nějaké vaše teorie ohledně toho 3D stylu. Zajímal by mě, co na to říkáte a co si o tom myslíte. Já si vaše komentáře jako vždycky pročtu a budu se na vás těšit zase u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte a zatím čau.